Máte právo žít bez smyšlené pandemie. Zatímco vláda se nám směje a opozice napomáhá. Máte právo, aby se v Česku svobodně žilo i podnikalo. Bez zbytečně vysokých daní, přebujelého státu a byrokracie. V zemi, kde si pravidla určujeme my, a ne Brusel. Jsme Trikolóra svobodní soukromníci. Volte číslo 8. Jedinou skutečnou pravici.